Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude zase po další době unboxing. Bude to unboxing další klávesnice z Banggoodu. A co to je vlastně za klávesnici? Myslím, že se jmenuje GK61, něco takového. Budete mít v popisku videa, každopádně. A každopádně, proč dělám ten unboxing na tuhle klávesnici? Banggood mě asi před nějakým měsícem napsal, že mají nový produkty, že mají nový sluchátka, mají novou klávesnici, jestli bych něco z toho nechtěl. Původně jsem chtěl jít pro ty sluchátka, ale zjistil jsem, že tuhle klávesnici si objednal můj kámoš, který nakonec vyměnil za Huntsmanku, což si myslím, jako že vyměnit klávesnici za 1000 něco, myslím, že stojí, za Huntsmanku, která je v podstatě stejně dobrá jak Apexka za 6000, co mám já. Jakoby ta klávesnice už asi musí být nějak dobrá. Takže jsem si řekl, že to je nejlepší příležitost na to si vzít a ukázat ji vám a třeba to zase bude taková levnější varianta pro vás. Třeba Apexky. Každopádně, mám ji teda tady, myslím si, že ji můžeme jít rovnou rozvalit. Tak, já se vezmu nůž a možná to půjde i bez nože. Bez nože, ale jestli se jisté, asi spíš ne. Zkusím to nějak roztrhnout. To vypadá to, že to nepůjde tak. Jak to mám udělat. Tak. Co tam máme? Okay, to tady spíš trhám, ale než to. To budu muset rozříznout pořádně. Spíš trhám, než... To je strašně zabalený. Strašně moc vrstev to má. Ok, vypadá, že konečně. Yes. Ok, takže je to zase tenhle low budget boxu. A já to asi logo té klávesnice předpokládám. Hodně jste se mě ptali, za jak dlouho vám třeba ta klávesnice dojde. Myslím si, že do měsíce by měla úplně na pohodu být u vás. Poštovní je, myslím, že něco kolem stovky. Tak já nevím, z jaký strany, každopádně jsem se k tomu dostal. Jo, z týhle, ok. Tak. Tady je klávesnice, tady ještě nějaký papír. Jasně, samozřejmě ta klávesnice je na Bluetooth. Což nevím, kdo by používal, což je asi zbytečný. Každopádně je to zase takhle malá 60% klávesnice. Tak, tady bude kabel schovaný. Vezmeme si tady kabel a vytáhnu vanou i tu klávesnici. Tak. Žehle už ta klávesnice. Vypadá, že mám ještě ten, a co to naleskne. Tak, nechci tam stojí něco zhruba za ty tisícovky. Tak. Takhle vypadá. Říkám zase 60% klávesnice bez numeriky a bez šipek. Tak má teda, což je zajímavý, koupil jsem ji právě kvůli těm switchům, který asi teďka ale neukážu. Ukážu, ale skočím se jenom proto, čím se sundávají switche. Tak, vzal jsem si ji proto, protože má vlastně tady, měl by mít žlutý switche, tak já jenom jsem dám nějakou klasu, kde to půjde vidět. Kdyby to šlo, tak jo. Nevím, jestli to jde vidět. Jsou to žlutý switche, takhle to zní. To zajímavý zvuk, protože jsem ještě neslyšel. Tohle, tahle, tyhle žlutý switche, tohle je Apexka. Má to zajímavý zvuk. Tak, já tam hodím zpátky. Myslím si, že bychom ji asi mohli jít rovnou otestovat, jak vidíte, tak se tady rovnou v kreativu. Takže si myslím, že ji budeme moct jít rovnou otestovat. Jak říkám, je to teda 60% klávesnice. Jsou to žluté switche, nejsou úplně nějak nejvíc tiché, ale mačkají se fakt hodně rychle. Jsou fakt hodně rychle. Má to zajímavý zvuk. No. Jak říkám, zase mi hlavně proto přijde ten kámoš za Huntsmanku, což Huntsmanka stojí zhruba nějakých taky 4-5 tisíc a má ty laserový jak Apexka, takže proto jsem si myslel, že by to mohlo být pro nás zajímavý a má cenu 3x-2x menší, že jo? Tak, každopádně teda asi půjdu zapojit a půjdeme s ní vyzkoušet si zahrát. Uvidíme, jak bude dobrá, takže ozusám, až ji zapojím. Tak. Klávesnice se teda úspěšně zapojil, můžete vidět, že je fakt prostě malá, je to ta 60% klávesnice.
Nebudu asi úplně zkoušet, možná když mohl bych se podívat, ale nevím, jestli asi nebudu znát zkratku. Mohl bych vyzkoušet, se nebudu znát bohužel zkratku tady na téhle klávesnici. Chtěl jsem vyzkoušet, co to má všechno za svítící módy, ale bohužel nevím. Tak, každopádně, mám ji teda zapojenou, klávesnice má ještě jednou žlutý switche, budete mít v popisku videa. Tak a myslím si, že můžeme jít vyzkoušet něco postavit. Já mám teda stavění hlavně na myši, takže uvidím a každopádně edit mám na klávesnici normálně. OK, musím uznat, že kromě toho, že má úplně insane zvuk zajímavý, mezerník má také docela zajímavý. Tohle je mezerník Apexky. Tohle je týhle. Takový zajímavý. Můžete fakt vidět, nevím jak to vidíte vy na té webce, ale fakt sotva se dotknu toho Včka a už to... Zkusím na Apexe ještě. Jo, přijde mi, že to ty klávesy mají fakt stejnou citlivost jak Apexka. A že zároveň ty switche jsou i fakt tak rychlý, jak na ty Apexce. Což jak říkám, na klávesnici, na to, že je mezi těma klávesnicema rozdíl nějaký 4000 zhruba, tak si myslím, že fakt hodně dobrý. Samozřejmě trochu čouku, protože bohužel jsem zvyklý hrát na větší klávesnici, že jo? Ale musím uznat, že to je fakt stejně rychlý jak Apexka. Minimálně mě to teda tak přijde. Jo. Má to fakt zajímavý zvuk ty switche. Myslím si, že tahle klasnice určitě stojí za vyzkoušení. Takže na to, kolik stojí, to je fakt zajímavá. Myslím, že si normálně dokážu představit hrát na tyhle klávesnice. Samozřejmě, že dál budu používat Apexku. A hlavně kvůli tomu, že nemám moc rád tady ty 60% klávesnice, protože hodně využívám ty funkce, že jo, F1, blablabla. Což samozřejmě tady se nějakým modem bude dát přepnout, ale nechce se mi pokaždý přepínat mod, ale na hraně jakoby tahle klávesnice perfektní, no. Jo, myslím si, že kdyby hrál s touhle klávesnicí a pak s Apexkou, tak fakt nepoznám rozdíl. Tak, každopádně to by bylo teda ode mě všechno. Díky, že jste dokoukali ten unboxing až sem. Můžete se sami na klávesnici podívat, bude to mít v popisku. A jo, myslím si, že na tu cenu, tak určitě stojí za to. Na tu cenu. Každopádně ještě jednou díky, že jste dokoukali tohle až sem. Budu moc rád, když dáte like, odběr a uvidíme se zase někdy příště. Takže tak a zatím čus.